Chci zpátky tam, kde hračky mám, jo, tam bylo mi nejlíp. Do 6 let jsme mohli spát pořád, jak dlouho jsme chtěli. Zahnali nás tam, kde učit se mám, mně se vůbec nechce. Píšeme písemky, úkoly, prověrky, taháky neschováme. Jak se to mohlo vůbec stát? Doma jsme mohli klidně spát. Nemusíme vstávat do školy, nemáme úkoly, už to nestihnem. Volí, už to nestihnem. Učitelé se snaží nás učit, nechápu proč. Čeká nás ještě spoustu let školy, alespoň 3. Nejde na matika, čeština a jiná, nic z toho nechápeme. Debce s březinou, všichni se zasmějou, ale týdně jenom jednou. Jak se to mohlo vůbec stát? Doma jsme mohli týdně spát. Nemusíme vstávat do školy, nemáme úkoly, už to nestihneme. Jak se to mohlo vít, to se asi spletli. Výběrová třída jsme, to si zase vymysleli. Oni to určitě sfašovali, když je rodiče podplatili. Jak nám to udělat mohli? Píšeme písemky, úkoly, prověrky, taháky neschováme. Jak se to mohlo vůbec?